Tak já vás zdravím, ahoj. Já se jmenuji Pavel Michalica. Teď si něco řekneme o barvách. O olejových barvách. Zase jsou to barvy, které teda používám já, který mám odzkoušený. Běžně teda s nima pracuji na kurzech i v podstatě tady, co máme se Štěpánkou, tak už jste tady viděli. Teď to mám ověřený v podstatě, na kterých jsem začínal, s kterýma v podstatě jedu i dál, tak jsou teda barvy Bopros, jo, to znamená, tady mám nějaký Bopros barvy, tady jsou barvy Lukas, tohle jaký Lukas, tadyhle je třeba od Dale Rowney, řada Georgian, jo. Všechny tyhle ty barvy jsou založený v podstatě na tom, že mají takovou jako máslovitou konzistenci. To znamená, že vymáčknu z tuby, ta barva je taková měkčí, krásně se maže, roztírá se jak vlastně vyndaný máslo. Jo, když ho máte třeba den nebo dva dny mimo lednici, tak krásně prostě se úplně namazává. Tak v podstatě tyhle ty barvy mají velmi podobnou konzistenci. Takže není nutný je nějak extrémně dořeďovat, když s nima jdete malovat. Jo. Můžete se setkat s tím, že samozřejmě jiní výrobci to budou mít zase jinak. Budou mít jiný obsah pigmentu, jiný obsah v podstatě té báze olejový, ve který je to vmíchaný. Takže ty barvy můžou být lepivější, budete muset nějakým způsobem třeba trošku ředidlem dořeďovat a tak dál. Takže zase to nemusí být nutně prostě chyba na vaší straně, že vám ten obrázek nejde malovat, ale může to být právě buď to ve štěcích nebo v těch barvách. Protože se třeba víc lepěj. Každopádně, když malujeme takhle vlastně jako odzadu dopředu, tak každá vlastně další vrstva by měla být o malilinko třeba jako měkčí, aby se dobře spouštěla z toho štětce. Týká se to třeba vytváření podkladu a potom následního prosvětlení křoví. Jo? Jestliže už jste zhlídli nějaký videa, tak samozřejmě tam už to bylo i vidět. Já to budu zmiňovat vždycky, takže to uvidíte. No, co bych ještě chtěl říct. Zase je to o tom, co jsem říkal na začátku, nebo co jsem říkal, zmiňoval jsem to u štěců. Jestliže chcete vystartovat, aby vám to dobře fungovalo, saďte na to, že je lepší mít kvalitnější barvu. Chápu, jsou dražší, ale vydrží dlouho. A nemusíte kupovat třeba hnedka 200. Jo? Jsou tady 37. A co se týká třeba modrých barev, to vám vydrží leta. Leda byste malovali špachty něco modrýho. Nejvíc většinou mizí bílá, zelená, já nevím, tmavá, hnědá. No, opravdu záleží na tom, co člověk maluje. No, samozřejmě jsou tady rozdíly i v tom, jak je hodně krycí ta barva. O odstínech se nebavím. Co výrobce, to jiný odstín. Světlá zelená u Boprose je velmi, velmi podobná světlý zelený u Lukase. Je to v podstatě skoro stejný odstín. Co se týká třeba ale zase, když vezmu kadmiovou žlutou od Bopros, tak je nádherně taková jako zářivá. Když vezmu kadmiovou žlutou od Lukase, tak ten odstín je prostě úplně někde jinde. Jo. Tady třeba ta polepka, tam to není tak vidět, jo. Ale tak, když se podíváte, jo, tak tam prostě je úplně jiný odstín. To znamená, není kadmiová žlutá, nebo kadmium žluté jako kadmium žluté. Takže můžete narazit na teplejší barvy i samozřejmě takový jako citronovější barvy. No a na spoustě barev je v podstatě, já teď nevím, jestli to tady na těch bylo pro sáckých, taky je to tady. Tak tady jsou takový vlastně piktogramy, kde se uvádí, jaký je tam samozřejmě jako v tom barvítko, jo, že je tam jako PV, 16 a tak dál. Jo, tady zase PY73 a tak dál, takže ty piktogramy v podstatě uvádějí taky, jak hodně jsou krycí ty barvy, jestli se chovají nějakým způsobem transparentně, nebo jestli jsou krycí a tak dál, takže potom úplně na začátek není potřeba až za tolik vědět, jo, to pro tuhle tu vlastně, nebo tenhle ten styl malování pro nás není úplně nutný chápat veškerou teorii té pigmentace a toho všeho.
Spíš jde o to si samozřejmě parádně zazářit taky a něco se naučit, jo. Takže zase je to o tom, co vím já, co jsem se naučil. A zase chci připomenout, že spousta lidí, spousta různých názorů. To znamená, ten, kdo už má nastudováno, ví o barvách úplně všechno, tak nám sem třeba může něco napsat taky do skupiny a tak dál. Jo? Vaše postřehy, budu za ně rád. A jinak, co se týká odstínů barev, které potřebujete vlastně tady na malování těchto těch menších obrázků, hele, co k tomu říct, jo? Nejdůležitější je pro nás běloba, potom je fajn mít třeba pruskou modrou, na takový jako letnější debe by mohla být vtálo modrá. Zelená samozřejmě jasně, to beru, že jo, nebo tahle zelená, to je jedno. Tak, když bych měl k tomu ještě červenou a žlutou, tak, no, teoreticky bych si s tím mohl na spoustu obrazů i vystačit, no. Samozřejmě, když bude třeba Mountain Mixture nebo Painová šeď, jo, horská směs nebo Painová šeď, máme to v e-shopu taky, tak vám to hodně pomůže, protože tím si můžete různě dotmavovat odstíny a tak dál. No jinak víme, že červená, zelená rovná se hnědá, plus přidání modré, v podstatě záleží hodně teda na odstínech barev, který máte, ale v podstatě tím získáte až barvu takovou hodně temnou, hnědou, až do černa. Běloba je, dá se říct, nenahraditelná, když ji potřebujete, musíte je mít. Žlutou bych doporučoval čistou. No. Karmín by se taky hodil asi. Jo, ale tohle je takový úplně minimum, co potřebujete. Pak samozřejmě můžete rozšiřovat repertoár dál a dál. Takže tohle je opravdu takový základ. Může být samozřejmě i Midnight Black, jo, půlnoční černá místo té Painové šedi, dá se to použít taky. No, tak jo, takže já si myslím, že to je ohledně barev asi tak všechno. Kdybych tam bylo něco, nebo chtěli jste vidět něco, co jsem neřekl, klidně to napište. Já se budu snažit zodpovědět další věci, jo? Takže tohle máme barvy a půjdeme zase dál, jo? Tak čau.